Tak ahoj, vítejte u další epizody Hogwarts Legacy. Minule jsem dohrál jenom tutoriál, bylo to teda před chvilkou, jak jsem říkal, tak hnedka pokračuju, ale chtěl jsem mít odřízlej tutoriál s nastavením do separátní epizody, jinak epizody budou dlouhý, jak mě zrovna napadne, to jsem minule neříkal, ale kdo kouká na moje videa, tak je na to docela zvyklý, že epizoda může mít jak půl hodiny, tak klidně 3 hodiny a prostě je to to, co zrovna hraju, jak se mi to chce pauznout nebo nechce. Já když se do té hry dokážu dost často vžít, tak mě to prostě nenapadne, že bych měl pauzovat a žádný budíček si nedávám, pokud nepotřebuji řešit ještě něco jiného. Takže uvidíme, jak dlouhá bude třeba tahle epizoda, ale minule jsem měl jasný point, kde to chci říznout, tady uvidím. Kromě toho, že potřebuji pak jít někdy spát samozřejmě, takže si myslím, že nebude delší než třeba 1,5 hodiny, by mělo být fakt maximum, pak už jako bych byl rád pryč. A ještě to musím vlastně nahrát na YouTube, takže to tady pak nechám běžet. Každopádně naposled jsem teda skončil ve své kolejní místnosti, byl jsem zařazený do Havraspáru, kdyby to náhodou někdo neviděl, celkem úmyslně. A celý příběh tutoriálu vyprávět asi nebudu, ale special magie jdeme hledat, co si o tom myslí, ale nikdo kromě mě a Figa to neví. A to, co mě teďka zajímá, tak jsou FPSka, protože při posledním zařazování mě spadly někam na 15 a to by se mi fakt nelíbilo, musel bych snížit detaily, které jsou zatím na high, jak mě to hra nastavila sama, takže to uvidíme. Každopádně dal jsem si ruční save a jdem se podívat, co to udělá tady. Revelio. Zakázíme Revelio, jestli tady něco není. Jako. Předtím to chvilku kleslo, teď už zase dobrý, tak nevím. Fantěl Common Room, tak to asi není tak těžký, jednak mi tadyhle teda ukazují mimochodem tečky kam mám mít a šipka kam mám mít, takže tadyhle dolů třeba prej chodit nemám, hohoho. Zvědavě si tady něco povím, jenom čistě jako jestli to můžu prozkoumávat dostatečně. A nebo jestli tady budou prostě zatím blokované dveře. Ale tohle je tam za zdi, takže tady asi nic. Jako možná, že tady jsou prostě další stejné místnosti jako ta moje, akorát no. Možná, že jdu zbytečně někam úplně pryč, ale je to zase open world, takže jestli skončil tutoriál, tak je klidně možný, že jako už tohle bude stačit. Hele, zámek Alohomora. Ale 3, koukej, to ještě asi neumím, no. Revelio. Tady taky truhla za rohem, tady je všechny truhly mimo. Tamhle dole jsou nějaké věci, evidentně, to nevím, co má být. Jo, záchody. No, dobře, takže tady prostě nic zajímavého není. Respektive je tady zajímavého, ale ne aktuálně dostupného. Tak a já vlastně můžu sprintovat a nemusím chodit tak připosranej. Dobře, takže ta hra to má zatím trošku blokovaný, že jsem, mají to, nebo ne blokovaný, mají to udělaný, takže potřebuji projít prostě tou místností. A sochy blokujou přístup, jo. Zajímavý. Cool. Dobrý způsob blokování, to se mi líbí. Nom. Ok, sežral jsem jabko, bez toho bych si pro něj šáhnul. Samantha Dale. No, tak si tady pokecáme se všema asi, ať víme, co to je za lidi, jestli to jsou spolužáci. I want him to be in the perfect place. A place he'll be happy with. But I can't seem to find it. Great golden gobstones! I want him to thrive here. Golden gobstones? My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is.
Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about the Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. Jsem čekal, že se představí taky jako takový, ahoj, já jsem Samantha. Ahoj, já jsem Bambula Čárifuk. Ne, dobře, no. He's quite knowledgeable, I wouldn't really know. Professor Fig does know a great deal about, different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. Jo, to asi jo. Isn't it Hufflepuff's Holy plans do most students grow their own ingredients? An affinity for herbology is more typical of a Hufflepuff than a Ravenclaw, isn't it? Ordinarily, perhaps, but it runs in my family. We've a full plot of these little fellows back home. I suppose you could say herbology is in my roots. Is it common practice for students to grow their own ingredients? Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlick, encourages Garlic. it. And I don't think Professor Sharp, our Čestné. potions master, cares where you get your ingredients as long as your brews are all perfect. Okay. It was nice to meet you, Samantha. Good luck with your dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. Okay. Já s tím mluvit nemůžu, takže tady jsou keci jenom se studentama, který asi budou nějak zasahovat do příběhu nebo prostě s někým zajímavým. Revelio, deep breath. They astrology student asi. Why, hello. Would you like to take a look? Jasně. Hagridova Can't see hájenka. too much in the day. Ten ještě nemůže Well, být. except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Amit? Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I'd recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy. Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. Okay. I'm afraid I'm not much for memorizing constellations. Enough to worry about on the ground. Well, you should know that all fifth years must take astronomy. However, I think you will feel differently after one night up on the tower. A quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you! Okay. This should be interesting. Tak ještě tohle. One moment. Watch this. A jo, aha. Bomba hnojůvka. Someone threw a dung bomb. Let's get out of here. That wasn't quite the reaction I wanted. Everett. Oh well. Right. What did you hope would happen? I suppose I hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters. And you survived a rather harrowing trip here. I'm glad to be here. Ready for classes to start. Good. Glad to hear it. Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are fun but fair? Ha! I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. You too, Everett. Okay. Hey there, new Ravenclaw. Professor Weasley is looking for you just outside. You'd best not keep her waiting. Okay. Can't imagine starting a new school this late. Já tak dám odšudu, takže teď už mě pustí, nebo mám běžet tudy?
Asi tudy, jako mapa mi ukazuje tudy, tak uvidíme. Tam už jsem nikoho neviděl dalšího, kdo by chtěl kecat moc, ale tady je. OK. Good morning. To by I šlo trust you're dvouma ready for your schodama first asi. day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? House? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave Myslím, že here. After ještě much dál. discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Teď přemýšlím, jestli jsem blbý, nepamatuju si to nebo ne. První Here byly you are. NKUčka a pak jsou Owls, ne? Já si to pletu s něčím jiným. AU je prostě, že to bylo v angličtině NKU, že náležitá kouzelnická úroveň Ordinary. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Zmizela kniha. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. OK. This way. Drop FPS je šílený, ale tak na chviličku. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Všude točí si země koule. To... Očekávám, že to bude něco jako sběratelská kniha, do které budu spát všechny svoje kouzla a z nich si nahazovat do toho I 1, 2, 3, certainly would 4. have appreciated something like the field guide when I was a student. Tam by bylo follow, tak už sprintuju, ale tak... Revelio. Why don't you cast Revelio on this bus Děláš si and see what srandu? details the field guide can provide? Teď jsem to zakástil, to boha. Dobře, Gate Pages, this bus created in honor of Ravenclaw House resides the lofty Ravenclaw Tower. OK. Že prostě informace o soše náhodný. Your progress towards completing challenges appears here. OK. It does do. Field Guide Challenges jsou jediný způsob, jak obdržovat XPčka, jo. To je zajímavý. Escape Open Field Guide. To mě trošku děsí, popravdě teda. This is a wizarding level. XP earned from challenges increase your level and power. Jasně. Že tady mám prostě level 1 zatím a Ravenclaw symbol, tady bude mít každý symbol svojí koleje. Your field guide tracks your current challenge progress, select the challenges menu to continue. Tak jenom pro zajímavost, co tu je dál mapa, jasně, časem budu mít mapu. Quest bez příděl, jasně, časem tady budu u questy. Owlpost to je jako předpokládám soví pošta, že prostě tady mě bude chodit nějaká pošta, tady nemůžu číst, protože tam překrývá nápis. Gear, to bude něco, že mám na sobě nějaký, že by udělali kouzelnický gear, že podle toho, jaký mám plášť, tak nebo něco, tak se mi zlepší schopnosti. Jako pochybuju, že bych tady nosil jako rytířský brnění nebo něco takového, ale tak nějaký jako epic legendary item by mohl být docela vtipný, nevím. Inventory jasně, talenty taky časem se odemknou, zajímavý collections, to, jo jasně a collections to bude přesně ten styl sprejování z GTAčka, že budu sbírat věci po světě, předpokládám, no dobře, to je challenge, co tam mám teď. Combat Quest Exploration Field Guide Pages Room of Requirement. Collecting your first guide page unlocked new challenge category. New challenges you unlock throughout your adventure appear here.
Select field guide pages to continue. OK, takže zase budu tady mít něco z boje, něco z questů, něco z průzkumu. Field guide pages to budou prostě tyhle ty stránky, jako jsem našel teď, a pak nějaký místa asi. OK. Co dál? Každá challenge má... Já začínám zývat. Tiers. Já tohle nebudu umět překládat, prostě úrovně, řekněme, nebo asi jo, to vždycky trvá, než najdu to správný slovo v češtině, když vím přesně, co to znamená. Speciální odměny se odemknou po tom, co doplním každou úroveň, od vzhledových až po nějaký kritický super upgradey zřejmě asi. Odměny musí být claimed, these challenges will come back of the collaboration. Jo, jasně, takže si tady musím vyzvedávat ty odměny, pokud chci. Jo, a teď teda moje, tohle je, jo, teď nemám myš, ale tohle je moje jediný quest, který mi teď svítí, a to je, že mám najít 2 stránky v Bradavicích jako první quest prostě, nebo tohle věc. Takže budu hledat další stránku teď. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Jako pokud se tady uděláte samo o sobě takovej ten flag bez toho revelia. Jako pokud se tam vždycky budou objevovat takový ty náznaky, že tam něco je, tak bych si toho mohl všimnout. Jinak castit všude revelio je docela prasárna teda, takže... Jakože kdyby to dávalo nějaký smysl kvůli něčemu, jako nevím, kvůli obrazu řekněme, tak možná, ale jinak nevím. No, průzkum necháme na pozdějc. Co tady je reveal? Pavouček, hoď nějaký čísla, dobře, to si schovám na potom, tam je nějaká šifra. Což já budu zbožňovat, pokud to udělali aspoň trošku rozumně, nebo je to nějaká úplná kravina. Ale uvidíme. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Jo, tohle bude ten, ježišmarja, jak se to jmenuje, prášek na cestování. Jako evidentně Flue Flames se to jmenuje v angličtině, přemýšlím, jak to bylo v češtině, ten prášek, ježiš, ten letaxová síť. Ale je to fast travel prostě tím pádem, takže bonfire v zásadě. Já bych nevím, jestli tomu mám říkat bonfire, protože to bude strašně matoucí, ale stejně něco takového to dopadne. You can open the map anytime for fast travel and discard food. Jasně, takže můžu kdykoliv odkudkoliv cestovat k jakýmukoliv ohníčku. Flue flame. Dobře, M je mapa, to je super, že to je na M-ku. Bradavice jsou rozděleny do 2 hlavních oblastí. Levá strana mapy je, kde jsou studenti a profesoři, a jsou to místnosti, jako ne místnost, společenské místnosti jednotlivých kolejí a velká hala. Select the Grand Staircase Region. Jo, tady teďka jsem asi u tohohle, že jo, tady můžu takhle dočkat. A nemůžu tady nějak jako ne, nemůžu jezdit víc, OK, tady bude někde zapovězený les, pak, že jo, tohle je vrpalový hřiště, jasný, velká čínská zeď, nepochybně. No dobře, no teď mám pokračovat, tyhle ty ještě nejsou objevený, na tohle jediný můžu, protože tutoriál. V tomhle pohledu můžete vidět Flue Flames available v tom tady, jasně, prostě co mám možný. Docela zajímavě nepřehledná mapa svým způsobem, jak není jasný, kde to přesně je zatím, a to možná se časem pochopím. Každopádně zelený plamenky jsou ty objevený, včetně mojí místnosti. Šedivý jsou lokality, které jsou prostě neobjevený, jasně. Pravá strana mapy je, kde najdu akademický body zájmu, včetně astronomické věže. Jo takhle, to je to, co teď svítí za hrad, jakože levá část hradu jsou ty společenské místnosti a v pravé části jsou astronomická věž, knihovna, skleníky, prostě studovny a takové věci. Select the library annex region to continue.
Profesor Weasley said like Central Hall flew flames for you. Jo, takže mi dala jeden teleport navíc. Use AD to rotate them up and faster to Central flames with mezerník. OK. Never. Prostě cestujeme hurá. Hint. Jo, pardon za ty FPS, já si je chci teďka nechávat hlavně ze začátku, abych viděl, kolik to má. Že při načítání 2 je mi fuk samozřejmě, tady to nemusí mít FPS, ale pak uvidím. Aim mode pravým tlačítkem je další secondary target, teď jsem to nestihl, OK. A každopádně bylo tam, že bíle ohraničené věci jsou můj cíl, že pravým tlačítkem se nějak dá ještě nějaký jiný míření. Ale další hint, sice s jedním FPS, že se skoro neobjeví, ale je tam Stupefy a kvéčko prostě vlastně blockable a tak jo, takže tam budou neblokovatelný evidentně. Rozbije shield charm skromně na těžkou obtížnost, tak to mě asi nepomůže úplně, no. Moje těžká obtížnost, ale tak to je dobrý, že to není jenom hápkama, že to má ještě nějaký stížení, že to není jako, že všechny štíty rozmlátím, prostě Stupefy. Stupefy s ním, když je to stupid, úplně totálně, jakože prostě oblbně, nebo by to bylo. Chodem to zvíře, co přichlidilně přišla k krysat, jo. And here we are, quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Tak, ale ty FPS fakt jako something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. Why won't she just let us use Gillyweed? That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. Okay. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Jasně. Teď ne, já to asi ze začátku budu trochu proklikávat, protože to jsou evidentně bonusové otázky, ale jako od Hogsmeade to jsou prasinky, jestli se nepletu. Sice to v angličtině moc neznám, ale to dává smysl. A navíc Hog, prase, asi prostě to. Exactly Defense, Charms, jako to jsou prostě... Charms by měly být kouzelný formule a tohle obrana proti černý magii, celé zjevně. A schválně, co mi o tom řekne. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. Okay. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. Okay. Hogsmeade. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Maslový ležák. Okay. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Má to být mezi náma, jsme říkali. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig.
Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Okay. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And Souhlasím. invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Okay. To je fajn. Talk to Professor Fig, tak to můžu rovnou. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? Oboje, no. I did try to evade her questions, though I feel a little deceptive. That said, I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for Neznám now. ty slova, co je We don't know astute. where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Okay. New quest available. Open quest log. Ježiš, teď mám freezlí a nevím, jestli to je, jo, to je asi správně, že to je freezlí, protože to je prostě s nápisem. Jasně, takže questy na mapě, open map, jo. OK, to bylo freezlí kvůli tomu. Jasně, takže tenhle ten žlutý symbol jsou hlavní questy, s plněním se posune příběh, odemknou nový featurey a dostanu XP. Wow, field guide page 150. Fuha, to je ten collection, tyjo. Demiguise Statius to budou nějaký asi tajný chodby, bych četl, já doufám, že tam bude odkrývání tajných chodeb nějaký hustý, protože to vždycky to, co by mě v Radavicích jako bavilo, když to bylo v tom původním herem. Astronomy Tables 0 z 1, to nevím zatím, a Collection Chest, to je z klasický truhly, jednou už jsem viděl, ale byla zamčená na úrovni 3, což nevím, co znamená, ale prostě nemám malo humoru ještě. Some quests are locked by spell and or level requirement. Jasně, prostě je to zamčený, což byl ten zámeček, co jsem tam měl předtím. V tom případě budete potřebovat dělat odpovídající level a nebo mít odpovídající spell na to, aby se aktivoval ten quest. Nový spely můžou být jako splněním úkolů od jednotlivých vyučujících nebo jako odměny za quest. Stopování questu s pravým tlačítkem tu continue, takže jasně já jsem tady a mám si vybrat, jestli chci Charms nebo Dark Art class, s tím, že tady mi to píše nějaký info. Charm class znamená blablabla, hrad je obrovský, můžu použít očarovaný kompas, aby mě to pomohlo najít cestu, jo, to je jako na hledání, jasně. Odměna za to je akcio.
Takže tady se naučím přivolávat a tady se naučím Levioso. To je jako Wingardium Leviosa. Dobře, akcio mě láká, budu moct přivolávat věci, takže jo, a tady ale potřebuji pravým tlačítkem. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Jasně. Quest completed, welcome to Hogwarts. Cast Charm Compass V už něco dělalo, to byl ten quest tamhle. A jasně, všechno co mám trackovaný, tak si můžu dát Včko, on mě to tam dovede. A ten text dole je prostě tady od těch studentů za mnou nějak. Revelio. Můžu dát Revelio, podívat se, jestli tu něco zajímavého neuvidím. This cannot possibly be as difficult as it seems. Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind. But I'm not sure what to do next. Zajímavý. Are there any other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Tak, když mi řekla, že mám něco dělat Lumosem, tak určitě Do come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. Jo, a do prčic, já si jdu udělat jednu věc ještě. Ale tohle jsem úplně nechtěl, jo, tady settings, dobrý. Já potřebuji ovládání si najít, což by mělo být tohle, jestli se nepletu. A kde jsou ty kouzla? 1, 2, 3, 4, tady musí být napsaný. Tak. Jak unknown character. Jak já vím, že to je SHčkem a tyhle věci, ale budu si to umět zapamatovat? Keyboard unknown character. Lumos. That's fucking hell. I should look around in case it's nearby. Dobře, no, tak tohle nebude fungovat evidentně. Kdyby to tam nepsalo chybovou hlášku, tak to funguje krásně. A tohle je prostě... Tak to je pro mě velký zklamání docela, tyjo, no, dobře. Tak tady hold přepnem na... Lidskou klávesnici, dáme tam zpátky tohle, co se dá dělat, no. Trochu mě to štve, ale... Dobře, takže hledám roh schodiště, který má vedle sebe nějakou sochu a nad ním takhle sloupy. Roh schodiště. This looks like the location from the painting. Motýl. What could be so special about it? Let's get you back to your frame, little moth. Jo, že on teď půjde za světlem, jasně. I love switching spells. I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. No, je stránka, to by měl být hotový quest. OK, nice. Typická bradavická záhada, to se mi líbí. Tak,
Skoro level 2, cool. Tak, quest no assignments. To rewards. Appearances, to zatím nejde vyzvednout, to bude asi někde jinde teda. Fajn. A mám tady gear. No magical properties, jo, můžu si prostě rukavice, fajn. Facewear, můžu si vzít brejle. Asi nechci. Handwear, to... flat cap, ježiš, tak to ne, dobře. Náhrdelník, jakože šála nějaká. Offense 0. Asi úplně potřebuju a outfit. Defense 0, ok, zajímavý. Collections. Tady je vykřičník, takže tady něco mám. To jsou ty field pages, tohle je ta socha, kterou jsem měl, jasně. To je všechno. To je druhá stránka, co jsem našel, tak nic, to je prostě 1 ze 40, jo, ze 150, ještě, to jsou jenom v hradu, tam jich je tolik, tyjo, šílený, dobře, challenges, co tady máme za tu věc, field, jo, tady mám ten quest. Complete 2 main story quest, jasně, to se udělá samo, a field paid guides, tady budu mít tohle, claim rewards, protože jsem to udělal, další quest je v Bradavicích najít 8 dalších stránek, jo, to se bude prostě dělat automatem, to je super, boží, tak jo, a teď co po mně chtěli, ať si mám ten kompas a ukáže mě to, kudy mám jít. Jo, mi udělá tak hele, to je zlatá linka z toho, jo, týhletý jsem to měl říct, ok. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? I'm not telling I followed the quest. I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Meat, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! I should have seen that. Level 2. Complete site relation quest, takže když dám teď escape, tak mi tam zase přibydou. Ježiš, já tady budu pořád číst tyhle věci. Že tady mi přibyla... Jo, to je ta věc, co jsem dostal za odměnu z questů, a tady mi přibylo něco... Combat, jasně, pro ty, kdo mají hádanky, ok, zajímavý. A v challengech tady budu mít nový quest, jo, jasně, nová quest challenge. 3 bokem questy. Why not? A když teďka bych dal gear, tak jsem tam dostal nějaký ten plášť, ne. OK, dobrý, to zatím asi stačí, takhle tím pádem, tam se mi stejnou odem quest. Revelio. Jo, you are connected tracking, aha, já jsem se teď nechal zavíst sem a přitom já chci do toho charm class, tak. Uiii, zlatá linka. Jsem prošel skrz něj trošičku. To je hezky udělaná navigace, to se nelíbí. Revelio. No. Ty FPS dropy mě štvou. Dělám jeden pokus ještě v rámci těch dropů. Nějaká grafika tadyhle. Já mám všechno high, evidentně, ultra mi to nedává, tak jenom pokus, když dám prostě medium. Benchmark. Tohle mi udělalo prostě, tohle v zásadě se spustilo samo, udělalo mi to high. Jo, teď jako
Pokus to se stane, jestli to bude dělat ty dropy, i když dám medium místo high. Jaký bude rozdíl, jestli to bude koukatelný pořád. Jako radši budu mít o něco nižší detaily a asi to nahrávat, než abych to úplně zrušil. Teď nevím, jestli si to aplikovalo nebo ne, když se to točí, tam myš, ale ono se také točí trvale, takže asi dobrý. Jedno FPS, nice. On se to ukládá teď, takže dobrý. Tak a jestli to bude dělat dál, tak to klidně vrátím zpátky. To jsem trochu zakřik, že jo. Jako je možný, že ty dropy jsou prostě herní problém a ne problém mýho počítače, jo? Že to můžou mít prostě oni špatně. No, uvidíme. Full flames discovered. Revelio. Hele, tohle jsem někde viděl. Lumos. Černý dveře s divným bílým obrazem vedle toho, jo. Jo, tamhle je full flames, už to vidím, tady je ten zelený, co byl potřeba. Dropy zčubený. Hele, kočka. Paní Nerisová. Dobře, můžu hladit kočku, to je úžasný. Vtipných se brnění hejbou. Lumos. Takovýhle bílej obraz. No dobře, to zatím nechám bejt. Ukazuje nahoru, já jsem čekal, že to třeba jako udělá zase tu zlatou linku, ale bych asi chtěl moc. To je taky docela podobný obraz, no. Jo, ještě 12 nahoru, OK, takže ještě vyběhneme vejš. Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. No, quest begin, OK, jdem na to. Je fajn, že mi to nechá samo vybrat si, no. Ale s těma FPS dropama ty budu muset něco udělat, fakt. Že to evidentně není vysokým nastavením, to má problém voní. A oni říkali, že počítače s tím mají problémy trochu, no. Hello, I am Nettie. So you are the new student. To je ta chytrá, co oni Have you mluvila. met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom.
Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. OK. Vtipný profesor. Nový spell akcio, takže... Bylo easy. Zvědavej, co tam pak bude za brutální obrázky. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me! Takže jdeme na vejlet, OK. To byla rychlá klasa zaklínadel, kouzelných formulí. Co je tohle? Proč mám freeze lower, jo, načítání zase. Nula FPS, to je skvělý. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree, hmm? So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? To nedělat nějaká překážková dráha. So why don't we have our newest student start us off? A co mám dělat? Mám přivolávat ty 3 koule? Se hodilo na 2, na 4. Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will, but instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more, or it'll fall, yes? Now, I could keep talking about theory all day, but practice is the best professor. Show us how it's done. Tabduky agentů Cs, jasně, takže já mám udělat prostě to, že vemu takhle jako tohle. Splendid! A se všema, jo. That's it! Stay focused. Tohle přepadla. Ještě dodatečně. Tak padej, dobrý. Very good. Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Easy. You'll be the blues, just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Můžeme se vyšťouchávat. Here we go. There we go. Schválně, jo, jenom jako... Splendid!
nespadne. Dobře, šťouchnout do něj víc. Challenge říkáš, jako je to na hard, chápu, ale... Tak to naperem trochu víc. You are not making this easy for me, are you? Já by jo. Sypneš. Tohle je slabý. Ne? Jo. Možná to mě trochu šťouchne, jestli to bude stačit. Teď stačí, když to přitáhnu víc, ale neschodím si tuhle. Takhle. Do not think I will start going easy on you now. Tak, máš to. Perfect score. Remarkable. No, hlavně se mi trochu vyšťouch. Je fajn, že se smí vyšťouchávat, takže jsem hrál až druhej. Trochu petán takovej. Let us make this a bit more interesting, shall we? Kolik lidí tam bude, nebo co jdeš provádět. Asi ještě změním asi zpátky to nastavení. I think we are well past interesting at this point. OK, chápu, docela vtipný. A zpátky na settings, grafiku, global high, apply settings. Ale teď to lagne jenom kvůli tomu, že to bude ukládat nastavení. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Načítá ty textury, to bylo vidět. Let us see this. OK, chápu, zajímavý. To jsem přehnal. Shit. Já jsem nedával pozor, já jsem spíš koukal, aby to projelo mezi bednama, shit. There we go. A teď do ní šťouchat nechci, když je to takhle, takže takhle. A ne, že to přejede teďka, teď jsem to zastavil včas. That's it. OK, tak teď záleží, kde ono zastaví. To docela spletla. Ježiš, ono to ještě... Ono se to rozjelo znova. Ale dobře, má 30, to znamená, mě stačí teoreticky trefit to až ke mně. To je moc asi. Nebo... přepad. Shit. You almost had it. Almost, no. Bohužel ne, no. Škoda. To mě štve, to by mělo být vyhraný. Trefil jsem mezeru, jenom jsem to později. Very good, both of you. Well done. Když zastaví takhle, tak se bude vyšťouchává a zase to není potřeba, no. OK, příště. Nebo jestli to budu moc rovnou opakovat, tak to možná udělám rovnou. Tohle štve nevyhrát, takovýhle. Target lock s kapslokem, jo. OK. You want to combo or otherwise find difficult to track, fine. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Okay. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Ještě příští kolo tě sejmu. Thank you, but I've been holding my own. I appreciate your confidence. I transferred here from Wagadu just before my 4th year.
My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Well, it's been nice talking and competing with you. And with you. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use Accio on humans, if you're so inclined. Well, you'd be using it on clothing, to be precise, Bastian. You know it won't work on humans. A word, if you would. Yes, yeah. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Okay. First class student achievement unlocked. Okay, rewards challenge menu. Fajn. A jednak co je to T? Aha. Se mě tam objevilo, takže teď tady mám svoje spely evidentně, které jsou většinou zamčený, ale tyjo, to je docela dost, že tady mám Accio a Lumos a můžu si s tím přihazovat jak chci. A Essential tadyhle, Basic Cast je klasický, Revelio je klasický, Protego je klasika a Stupefy je upgrade a ještě tam budou nějaký. To je fajn, to se hodí vědět, no. Ale to, co mě teď zajímalo, tak je ta odměna, která bude vždycky asi dole uprostřed v challenges teda. Říkali, že já mám sbírat Legendary rukavice. A další questy splnit prostě, OK. A jako jasně mám v collection teďka tadyhle, to jsou ty nové rukavice, to je super. A proč nemám v Gearu novej ten? Tohle nechápu. Já tady mám jako rukavice, ale to jsou pořád ty původní a ty nový jsem nedostal. Tak jako... Jsem fakt zmatený. Gear Appearance Reward. Tohle si zatím nejsem úplně jistý a nechápu, proč ty rukavice jako nemám ty nový, no, ale tak whatever. Každopádně to mám dodělanou jednu třídu, teď je potřeba udělat tu druhou. Hele, sidequest are now available. Vlejč. Jasně, to jsou questy, které dávají XP, ale nepokračují hlavním příběhem, chápu. Tohle jsou ty teleporty. Jsem teď mírně zblblej, protože tady vlastně jako žádný takový questy nevidím, ale možná už to je ten, co jsem udělal. Revelio. Jestli dá s někým žvanit, koukám akorát. Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit mad. Okay, takže se prostě s nima dá jen tak mluvit. Hello. How was your first day coming along? Samantha, ciao. Hello, Samantha. Nice to see you again. I wondered how your first day was going. You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework.
I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. Revelio. Tak jo. Tak se proběhneme dolů, podíváme se, kde přesně je další hodina. Mám trošku jako problém s tím najít tu druhou malbu, ale to se časem podá. Však ona tady někde bude. Nevidím žádnou staminu, to je zajímavý. West Begin, jdem, šup. Hodina obrany proti černé magii. Já divím, že se budu učit Levioso. Levioso! Professor Hackett! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Wingardium Leviosa, tak děláme Leviosa, OK. Jo, keci vlevo jsou pořád ty stejný, takže připravit správným směrem a jedem, jo. Švihnout, mávnout. Ne, takový. Bylo docela jízdě, peříčko. Now, let's try something a little larger. Je, hele, tréninková figurína z filmu. Tak, kam se mi to hodí? 1, 2, 3, 4. Let us begin with a basic cast. Perform, jo, nemůžu se otáčet, OK, basic. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Dvojka, OK. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Control. Prorazit žlutým štítem s kontrol spelama žlutý v okolí. Jo, takže když mají žlutý štít, tak potřebuji žlutý spell, jo. Levioso. Good. Well done. Okay. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Levioso. Good form. I know. You're good. Levioso. How perceptive. Thank you. Trošku spadnul, kámo. Jestli to byl cíl místo zabít ho, tak srazit z toho, tak to bylo dobrý. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hackett.
glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Okay. Protego. Ale huby, Protego. Revelio. Tam je zámek nahoře, evidentně. Level 2 lock. No to budu potřebovat Alohomoru, protože level 2 už mám jinak. Speak with Sebastian, jasně. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Ty rytíři. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Okay. Till next time. Nějaký procvičování bojových duelů. Quest 1 ze 4, jasně. 3. level plus 20 HP, OK, nice. Protego! Revelio! Budu muset osvěžit všechny, hele, tam je ta... stránka. Jo, tak k tomu skeletu je nahoře, jasně. OK, nice. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Super. Jsem přesně potřeboval vědět, jo, tady I've always said that travel broadens the mind. Já to mluví v obraze, jsi říkal, co to je. Směr dobrý, no. No dobře, teď to, co mě zajímá, tak je main quest. Weasley after class. Přejmenování, jasně, to si dáme track asi, jo. To mě jako zajímá, ale ještě mě nejdřív zajímá asi jiná věc, jo, takhle. Jedna věc je ještě settings, jo, save game určitě. Override save game, jasně. To chci mít uložený jenom pro jistotu, protože zatím netuším, co to bude dělat, až to něco třeba žuchne, nebo já nevím. Ale to 3 vtipnej. A to, co by mě docela zajímalo, tak je... Revelio. No, že ty svitky jsou jenom troška s tím Revelio, pak... já bych chtěl asi... Zámeček ne.
Tak já nevím, kudy jít zpátky, protože nevím vůbec, kudy jsem přišel, což je v Bradavicích asi docela standard, že jsem ztracený, jo, dobře, musím jen. Ale, výborně, fast travel. Jsem chtěl původně ten obraz s motýlem zkusit, ale tak to je asi fuk už, no. Ale kočka další. Aha. Revelio. Tamhle vidím svitek, si vidím dobře. 2 z 8, jej. Máme tady nějaký nůžky, nebo co to je? OK. Jo, tady je quest begin a tam jsou, hele, bonfire, ten chci, když jsem tady u něj. Blue flames, location discovered a begin quest, tak. A možná bych měl pomalu What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Domácí skřídek, ne? Oh, excuse, Deke. Pěkný. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't Už there? zase? Jsem to říkal. Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, Nice. regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your Nice. classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Na to se těším. Potions show what's a spell, nevím, třeba. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. Okay. There is an Ollivander's here. Tohle taky dobe je There's an jiný Ollivander's in Ollivander. Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. Okay. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Bych si vybral někoho asi jinýho, ale dobře. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. Ten druhý je ten And zmielzelský she knows the duelista, area. to asi She'll keep nepotřebuji. you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No Okay. time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Fakt hezký utřes poštět pořád. Weasley Afterclass, jasně, super, to bude 2 ze 4, něco takovýho. New Quest Available Open Quest Log, jo, jasně. First Assignment, jo, assignmenty jsou tyhle ty svitky. Jo, a daj mi nový spell, když se to splní, OK, nice. A odměna za splnění prvního segmentu bude Mending Charm Parol, který bude potřeba, aby se splnil další questy.
quest menu, jasně, klasika, to zní dobře. A když si dáme takhle M-ko, tak mám na výběr tady venku tu Hogsmeade, což evidentně, ale tam jsou požadavky, že musím reparo předtím, než půjdu tam, takže teď je na řadě prostě tohle. Co to bylo? Já jsem na to klikl, že to chci trackovat a ono to zmizelo místo toho. To je zvláštní. Když udělám tohle. Jo, tohle je ten Dueling Club, jasně. Když udělám tohle, tak ten quest už vidím, jo, tak už ho vidím, OK. Takže tam tohle, tak mi to řekne, kudy jít. Revelio. Neříkej, že tady není svitek někde. Tamhle je zámek. Tady byl nějaký divný záblesк něčeho? Ne. Ne, to je truhla tamhle, aha. A tadyhle svitek už vidím, OK. A tady budu ještě chvilku asi spíš běhat, než abych teda řešil... ty teď jsou nesmyslný, protože tady je stejně přímo přede mnou, ale... You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. Okay. I'll start on the task right away, Professor. Collect flying page near broken statue, or calling flying defense against... OK, zajímavý. This is the right area. Got it. Nenápadně akciem. Revelio. Co je tohle? Revelio. Dobře, s tímhle netuším, co mám dělat. Ale každopádně pak mi řekli, že mám jít tamhle nahoru do věže. Tak se tam skočíme mrknout. A flying page must be around here somewhere. Jsi tamhle tu? Brilliant. OK, to bylo docela easy. I trust the preliminary. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Tak, víc než 15 Remember, mi dej. your wand is a conduit of your magic. Víc, 30 FPS, jak je slabých, ježišmarja.
Jako, to je dobrý, už přibývá víc věcí, co se musí mačkat, docela umím představit, že to bude docela challenging. Broken object and pieces of environment, jasně. That's it! Very good! If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Okay. Fajn. Revelio. OK. A co tady máme dál? Speciálně v questech. Bla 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 bla, Visit Hogsmeade, jasně, a tam to jsou ty Challenging Club, takže klidně teď můžu prostě tohle si dát jako tracking. Requirement reparu a 2 level to mám a odměny nějaký Ancient Magic, Throw Ancient Magic. To se bude určitě hodit, tomu věřím. Tudy. Načítací obrázek zvláštní. Revelio. Těch je tady fakt strašně moc těch. Akio. Jo, tohle je nějaká tak questová. Revelio. Okay. Transferring to both buttons just to get away from Professor Black and his eyes. But then I remembered. Powers should be kept in the oldest pureblood families, like the Blacks. Wouldn't want riffraff running things. That's right. Whoever decided to make Professor Black headmaster must have been the victim of a flock of whoopers. Okay. Revelio. Že mi to nezavřelo trvale, to by bylo asi v Dark Souls, smrt prostě. Revelio. To je jako něco, kde by mohl být svitek tady před ním klidně. Ne? Tam je něco lítá. Akio. Revelio. Akio. Mám to. Třeba to mi neříkejte, že tím pádem moje questy už mezi tím nejsou jako hotový v tom. A jak se to jmenuje? Challenges. Jasně, tohle ještě nemám, tohle nemám, tady mě přibyl nový, tohle, že mám dělat assignmenty, chápu. A mám tady pages, což tohle jsem dokončil. Prostě rukavice úžasný, sbírat další, chápu. Revelio. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented. Sice nevím, jestli ta bedna k ničemu samozřejmě bude, kromě toho, že mi dropne FPS, tady vidím u zvonečku Reveliovi. Tak opět. Co to bude? Takový level 5.
To jsem nějak poskočil, koukám mezi tím, nebo se pamatuju trojku. Trošku takovej jako... Nechci říkat problém. Ale ne, tak musím to dropit. Stránek je tu strašně moc. Dobře, to zatím bude stačit. A mám problém s tím, že mám pocit, že ta hra začne být vážbu běhat a všude mačkat revelio, prostě to je trošku nešťastný. Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. Načítačka, takže teleport do prasinek, prostě úplně mimo pozemky hradu samozřejmě. To je možný, že to budou teleportovací věci, že cesta nebude. Mě zajímalo trošku, když si člověk vybere tu kolej, jestli to má nějaký ovlivnění, kromě toho, že má člověk jako jiný zdák, barvy a podobné věci, nebo jestli to má vliv na gameplay nějaký výraznější třeba, nebo na questy, nebo myslím na něco, no. Tak co to je za hra, to měla být vesnice. Tohle jsou Hogsmeade, tam je fanfrpalový hřiště. I was glad Professor Weasley asked me to accompany you. Tohle je zahrada před Bradavicema, ne Hogsmeade. I had planned to extend an invitation to you myself. I thought you would enjoy better being in the village. The timing of Professor Weasley's owl was perfect. I wish I received letters from him more. Běhat a dělat tohle, protože prostě běží. Dobře, můžu něco přehlížet, oni ty stránky moc nejsou vidět. Hele, tohle teleport, to chci. I cannot tell you how nice it is to breathe fresh air after being cooped up in ancient ruins. Grave mistake to take it as an elective class, believe me. I believe you. Though I suppose you would not really call it elective when your mother was the one who elected where to take it. Okay, není nic. Konvička vtipná, no. Hogsmeade is beautiful this time of year. Everyone will tell you to visit at Christmas. But that's one of the few times of year I would rather be indoors. Not much for the cold, are you? Oh, I do not mind the cold so much, but it has taken some getting used to. Revelio. I did not grow up around snow. Tady nikdy nic tolik není, v tom hradu je to častější. Oh, wait, over here. Kytky. I often spot lacewing flies in this area. Oh? What's so special about them? They are interesting to look at, but if you stew them, you can also use them in potion making. Revelio. Je vtipný. Look, from the Forbidden Forest. Hippogriffs. I wonder if something startled them. I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. Hippogriffs dobrý. Zdaví se tam bude
Revelio. Ale huby. You think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely. Prance, Hoof, and Sugarfoot. That's the forbidden forest on the left. It's off limits to students, as the name implies. Why is it off limits? The professors claim it is too dangerous. I think that calling it forbidden only makes it more alluring. Ah, there's Hogsmeade over the crest. Past that ruin. Zapomněl jsem je faster do té hlavní. Protego! Revelio! Takže to načítání bylo vlastně jenom vyjít ven z brány Bradavic prostě, že jo? I would spend all of my time exploring if I could. I confess I was surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. She said that? She knows more about me than I had thought. I will say, while I certainly learn a great deal in class, much can be gleaned outside of the classroom. Ano, tak. Revelio. Mrtvolá. Hele, Wingle Potion, výborně, mám ho. Op. Já jsem ji neabandonul, ježiš, pojď za mnou. Jsi pomalá. Teď prozkoumávám okolí, že tady je loot. Revelio. How are you settling in? I remember the weeks that followed my arrival feeling quite strange. Everything was so new and unfamiliar. I'm getting used to things. What about you? Do you finally feel settled? I still miss my homeland. But it is beautiful here too. And getting out of the castle and exploring helped me to adjust quite a bit. Hogwarts has become something of a home now, I would say. Hopefully it will for you too. Teď se to seklo úplně, to. Revelio. No, koukám, oběhneme dokola, že bych se k ní mohl možná vrátit. Ani nevím, jestli jsem dostal takový inventář na to, abych teď dělal tyto ptákoviny, jo, ale... Poběž. Mr. Moon! He is the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Pleasure. You might want to turn back, Miss On-Eye. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, it looked right at me. Eyes big as saucers. What did Mr. Moon? I mean, guys, ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. Poor Mr. Moon. A demiguise. I think he had too much fun in the village. I will say that I have never seen him in such a state. Nearly there. There is much to see outside of the castle walls, not just Hogsmeade. I am happy to explore whenever you'd like. Rumors being what they are about goblins and such,
It might be nice to have a friend with you. I'll keep that in mind, Natty. Thank you. Co dlouhá cesta, velký pozemky, sice takový jednotvárný. Tohle mě fakt štve, ale... Tohle je totální freeze, jakože úplně... Jako jinak se mi ta hra nelíbí, ale... It is hard to know where to Revelio. start. The Three Broomsticks is the place for butterbeer. And you can get any sweet you can imagine at Honeydukes. I could not choose a favorite shop here. It changes with every visit. I can tell you that you are certain to find everything you need in Hogsmeade. Jo, tady je svitek. Revelio. Professor Weasley said that you need to get potion recipes, spellcrafts, some seeds, and... A new wand. Of course! You will enjoy Mr. Ollivander, and I am keen to see what you will do with a wand of your own. You should be able to collect everything you need and still have time to explore a little as well. Experience Hogsmeade at your own pace. We can meet up in the town circle when you are finished. Okay. Enjoy yourself. I will see you soon. Okay. Já, další mapa, tentokrát Hogsmeade, tam kde filoval jsem já, a teď tady mám ty, co mi blikají, tak to je to, co potřebuju. Hůlky, svitky, potion supplies a pak spousta nějakých kravin ještě okolo. Já tu vrátit nastavení asi na to médium. Co pak je v challenge z novýho? 6 z 15, 1 ze 2, jo, v 8, že mám najít dvě stránky, jasně. Chápu. Se mi trochu decreasne kvalita, to pak zkusím nechat, protože ty legy jsou občas fakt strašný. Lavender's One Shop, výborně. Jako tam vevnitř něco, co si mám lootnout, tak tam stejně vlezem, to jsem si dávej hůlka, pojď. Má samý zamčený věci. Jo, vlastně Avida, ještě jsem zapomněl, když jsem tak u toho challenges. Teďka jsem splnil tím pádem tenhle, takže jsem dostal Prankster Spectacle, samozřejmě nějaký vzhled, prostě random. Jo, podívat se, že jich mám najít 8 dalších, jasně. Zazvoní, cink, cink, cink. I'll be right with... Ah, it's you. Just a moment, please. Ta hromada hůlek. Hello, sir. I'm looking for a new wand, yes. It's about time. Yes, about time? Well, you're our new 5th year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try.
Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Správně, hulka si vybírá kouzelníka. We'll find you something, not to worry. No, not you. Čekám, že třetí, ale jako vidíme. Třetí nebo čtvrtá, kdyby 3 nevyšly. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. Oh goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. Dáváš to jenom, než to vzal. Držíš si pořád. Where are you? Perhaps you? There you are. Akciu. Yes. Zase zelenou. I think you might be the one. Here. Take it. Že na ní nebyl záběr ještě, jo. Finalize wand. Aha, takže fakt třetí, a teď si mám udělat wood type. To je jako přehled tohle. Dobře, žíně z jednorožce. Pevná z dřevo, nevím, co je sykamor, to přeložit neumím fakt. A dílka 14,5 palce od Never, nevím. S tímhle neumím nějak jako manipulovat nebo nic změnit, takže to je fuk. Variace... Jo, já bych chtěl tmavou rozhodně. Jo, takhle, aha, ono to má, každá má svoji variaci podle toho, jaký je tvar. Zajímavý. To vypadá docela dobře, no. Tohle nechci, tohle by... Ne, taky ne. Tohle základní není úplně špatná pro mě teda, popravdě. How intriguing. Nemá žádná z nich černou barvu. Curious indeed. No tak jdem pro původní, takhle bude rovná hůlka, whatever. Wood type, tady si to můžu nastavit. How intriguing. Tohle nemám pocit, že by něco dělalo, ale je to jenom podle toho napsaný, prostě z čeho mám hůlku, jo, takže jako... Jabloň, popel, třešňový dřevo, třešeň, dílka 14,5 palce, to je jako maximum. Já nevím, kolik mám dát hůlku, jak má být dlouhá, prostě jestli to má nějaký vliv na něco. 13 je špatný číslo, že se říká. Když 9 3/4 na počest náměstí, jen tak jako ze srandy, ale to bude zbytečně extra krátká hůlka, tyjo. How intriguing. Nevím, prostě náhodný číslo. Flexibility solid, stiff, rigid, unbending, slight yielding, okay. Swishy, quite bendy. To mě zajímalo, jestli tohle má nějaký vliv, jako... How intriguing. Aha, to jsou... Curious indeed. Unbending. Nevím, já bych čekal, že hůlka by neměla být úplně jako vrbovej proutek. Surprisingly swishy, jo, klidně, nevím. Jo, a vyjádřu Fénix, drak nebo jednorožec, jo. Jako spíš nechci jednorožce, takže draka nebo Fénixe.
A jestli jako budu jako obvykle hrát Pyromancer, tak jako do ohně, a když oni jsou oba ohniví, tak je taky oheň jako Fénix, no. Jo, tohle má napsaný Great Range, takže tohle je jako hodně rozmanitá. Tohle je konzistentní a tohle je power silná, jo. Tak já chci Range of Magic asi. Phoenix feather. Exceptionally rare. And a core with a strong sense of initiative. Co mi řekneš o tomhle? A dragon heartstring wand is most powerful and learns quickly. A unicorn hair wand is most reliable and faithful to its owner. Nevím, Fénixe třeba, tady mám ten přehled. Jo, pojď, stejně na tom určitě nezáleží, jak to zase znám. What do you think? Extraordinary. Ještě ani nemávnu, ale už to Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. Of course. And a phoenix feather core is terribly selective. This will be an excellent match indeed. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Okay. Revelio. Takže teď už s tím dvou hůlkou, jo. Asi jo. Akio. A to lítá vevnitř, nevím kde, nebo tadyhle venku, tadyhle. Kde mám tak? Revelio. Zvuku z Joke Shop. To je taškář. 80 XP, nice. No totiž za ty stránky je strašně XP, tak na začátek to vypadá, takže já jenom tím prozkoumáváním si nadělám docela level asi. Dáme lítá stránka zase, podle mě. Super, dostala se do range. Revelio. Jako Revelio, tady bude brutal, prostě lovecký pohled z ostatních her, ale jako tyjo, tohle bude úplně... Prachy. Oh, ups. To jsem nechtěl. Revelio. Welcome to J. Pippin's Potions. Tam je podzemí a tam je něco lítá, ale jinak prostě potions potřebuju. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though, I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. Pippin. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell.
I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can, so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? Tak určitě. What can I do for you today? 320 goldů, nice. Tak jo, takže supplies, recipe potion, na ochranu kost 0, to potřebuju evidentně. A Wigenweld, to je ten healovací, taky za 0. Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. Jo, 1200, 800, 500, wow, tak to nemám. Snižuje cooldowny, damage potion, neviditelný. Může increase the dangerous spell damage. OK, zajímavý, a ingredience spousta, ty se nakoupit dají, ale ty nechci, ty si někdy nazbírám. A combat tools, tady má přímo ty healovací, taky to si chci zkusit uvařit, na to teďka kašlu, to přijdu jindy, když tak. Tak peněz nemám moc, když vidím ty ceny, takže... To je s radostí. Revelio. Když jsem viděl stránku. Level 6, 5 HP. Každopádně další kus hotovej, to je super. Tamhle odtud jsem přišel a tamhle nahoře vidím ještě nějaký truhloidní tvar, jo. Revelio. Dělá to oko. Okay, tím pádem otevřít nemůžu z nějakého důvodu, nevím proč. Truhlu s okem vidím poprvé. Stránku mám další. Nějaká truhla ještě. Co je tohle za věc, prostě nevím. Tam je stránka, tady nejdřív se brání tohle. Jasně, přístav, OK. Revelio. Lumos. Vinný sklípek. No ne, to byl zadní vchod ke 3 košťatům asi. Ne, to je u prasečí hlavy. Revelio. Projdeme ven, jasně. To mega průzkum. Co to mám tady sekat? Tady seká sama, jasně. Jasně. Neví to, kam má běžet, jsem nic nedal hledat, tam už jsem byl. Dobře, dáme si mapu, protože tady bych jinak běhal ještě půl roku, jak se znám. A Potions jsem byl, což mám za úkol, to tady nemám. Tohle by mělo být to, co potřebuju aktuálně. A ještě tam bylo pak něco, a to bylo možná jenom najít tu kamarádku. Revelio. Jo, tohle je vevnitř nahoře. Na to dočasně asi kašlu. Prachy, proč ne? Mám pocit, že to někomu čoruju, kdo to tam měl odložený, ale tak ještě těch hrách asi
Tak nějak jako třeba. An inquiry. Revelio. Nice. Tak, co vy tady? Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda, student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, seeing it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Okay. Let's look at what we have, shall we? Tak jasně. Schopnost vyvolat vařící stanici. Zajímavý. If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. Nemám na nic prachy, ale jasně schopnost vyčarovat úplně všechno, to mě napadne zájem. Visit the magic neep. Oh, the work it takes to keep a clean house is staggering. Revelio. With magic. I should imagine she'd always have room for it. To je tohle. Nebyl Products, OK. Jo, tady bych se mohl nechat upravit asi vzhled a pak nějaký náhodný obchody prostě. Tam ještě se někdy vrátím, ale pro teď bych to měl fakt končit, zase to bude nějaké dlouhý video. Revelio. A tady s tím teďka kromě té cedule. Jo, to je kočka. Jo, tohle už je odhalený, tam to je pod mostem, tam jsem byl, takže prostě jenom, že jsem nebyl tady, ne. Dál, to je tamhle vzadu. No, to je ten most, co pod ním byla truhla, tak mám mít za něj, aha. Revelio. Zajímalo třeba tady, když vidím ty truhly, jestli to je... Jo, zase s vokem. S tím nevím, co se má zatím dělat, to mi někdo časem asi naučí. Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Ah, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself.
My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Let me guess. You're after something fresh. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Well, that's everything. Better go and find Natty. Nechám bejt, prostě teď nechci utrácet prachy zatím. Revelio. Světek dobrý. Let me guess. You're after Ale something no fresh. tak. Tohle mimo jiný vypadá... to je Elko, jo, zajímavý. A chci challenges, protože jsem splnil mezi tím ten task. A to je 1, 2 z 15. A tady předpokládám všechno z challengí. V díru mi něco přibylo. Ale šátek offense 9, defense no upgrades. A koukám, že to můžu pak prodávat. No takhle, tohle má vlastnost, takže bez ohledu na vzhled jako berem, že jo? Protože prostě něco s dobrýma statama. Tohle to samý. Tady nějaký sloty na upgradey to dokonce. Tak, outfit. Facewear. Stave Epic jsem našel. Well pointed 7. Vypadá to úplně stejně s tím rozdílem, že tohle má zase jednak nějaký tady slot level a 3 upgradey, takže tohle retardovaný brailet. Vypadá jako kokot. Defense plus 6. OK. Sice zatím úplně přesně nevím, k čemu ty věci jsou. Aha, oni tam píšou Forbidden, jasně, defense. Block and defend. To bude prostě, když mě to trefí, tak budu víc krejt asi, no. A zajímavý. A inventory, tam budou ty nové věci, co jsem měl, kitky, jasně, shootery a podobné věci. Collection toho bude, ježiš, ale collection toho bude mít fakt hodně asi. No, třeba nevím, když to je tohle, jestli jako to můžu vybrat. Si nevím. Tady toho asi bude moc, to je prostě celý collection ban, to je takový. Revelio. No, vzal bych to tak, že to prozkoumám někdy jindy, asi ten zbytek teda, no i když. Tamhle nějaká truhla. Co tady jich je? To bude zase tak koukací určitě, že jo? Jo takhle, to je truhla, která je otevřená ve chvíli, kdy na mě nemá sight. Revelio. Chápu. OK. Takže to je potřeba nějaký ten lektor neviditelnosti třeba, nebo něco takového asi. Náhodný prachy everywhere. Tady by toho bylo. Revelio.
Jo, tak tam to míření, jak jsem říkal, aha, tam je stránka, teď jsem. Moje stránka. Revelio. No, tamhle je zase tamhle lítá stránka. Kam to ulítlo? Revelio. Vidím holuba. No, tamhle. No, mám jí, super. Revelio. Level 7, super. Ale jsem viděl ještě svitek a tady toho vidím víc, já nevím. Nějaká taška náhodná, to bude lutnout. Revelio. No jo, to je na ty útivy, jasně. Tady určitě někde ještě budou další věci. Třeba tady ten svitek, tak. Jako umím si představit, že se tohle proběhá kompletní, no. Bych na to měl čas. Ale čas z toho může být schovaný za spelama za tou Alohomorou ještě. A nechám zatím bejt, kašlu na to, pojď. I have everything. I see what you meant about not being able to pick a favorite shop. We should walk around a bit more. Perhaps today is the day I finally pick one. Útok. Útočí na nás, víš, co to je? Troll nějaký? Draw it away from the building! Away from the village! Další. Trochu popořil baráček, ne? Co to rilo, doč? Proč se to rilo? Já chci mezeru. Už to je blbej for. Ho jsem uhyb. Nic neudělalo. Are we weakening him at all? Keep at it! We have to wear him down! Expelliarmus! Oh fuck, teď jsem neměl dát. Z Ancient Magic Throw, jo. Aha, to zase jo, protože Z zase já jsem na anglický klávesnici, ups. What was that? I was trying to beat him at his own game. A nešla mezerníček. Uhni. Mačkám dřív ten mezerník než ten zbytek, tak mám první smrt. Quest failed, Abandon quest, jasně. To je gen. Doufám, že to načte přímo u toho trolla. Tyjo, co to trolla se naučit mačkat na tyhle ty věci.
To je nejhorší klávesa pro mě. Zlatý kvéčko, CTRL. Přemýšlím, že si to přenastavím na ten mezerník, ale já zase pak, když si budu potřebovat skákat, ale skákání prostě skákat nepotřebuji tak urgentně podle mě, ale to si musím přenastavit. Jestli to někdy nečte s 2 FPS jak na normální. Se bojím, že bych se nenaučil prostě na takovou nevhodnou klávesu. Jako mohl bych tam mít ještě nějakou, ale já k čemu budu potřebovat i zbývající a mezera vím, že je skok. To si s radostí prohodím. A jo, na ty to je dobře, tak dáme to rovnou, než ten boj začne. A já chci mount spells and actions dodge. Tak, je tady někde něco jako jump, nebo to musím, ne, to musím nahoru do jumpu, normálně do chůze. Tady je, tam si tam ten CTRL, tak. Ještě jsem zapomněl jednu věc a to je, oh shit, save game. Tak uvidíme, co to je. I have everything. I see what you meant about not being able to pick a favorite shop. We should walk around a bit more. Perhaps today is the day I finally pick one. Lidi prostě bombardí a já na něj jako no, ale za to si zvyknu, rozhodně lepší než normální ten anglický, tohle chápu, proč tam máme. Vypadáme jak retard v těch věcech. Draw it away from the building! Away from the village! Are we weakening him at all? Keep at it! We have to wear him down! Jsem sice dával teda uhy prostě, ale... What was that? I was trying to beat him at his own game. I like it! Do more of it! Ale no tak, jsem dával uhy úplně v pohodě. Dalšího nahození máme. Look! He's faltering! Took him long enough. We need to make sure he stays that way! Oh, fucking hell. Ale ne. Něco nebo už mám dorazit takhle. Oh, fuck. Boss X2 invoke ancient magic. To vůbec nebude podezřelý.
Troll with the punches. Goodness! A second troll! Did you two take on a fully grown troll by yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, Reparo. officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. No, se teleportovala, takže jdeme opravovat. Repair the damage. OK, to vypadá, že trojka je repair, jestli vidím dobře. A moment if you would. I will see what he wants. Repairer. Nechápu, že jsem potřeboval mít reparo na příběh, no. One less thing for Officer Singer to worry about. Repairer. Pět. Jo, sochu bych mohl taky opravit, když to vidím. Revelio. Ale pytel, on je znova plnej. Lol. Úplně vidím, jak něco vylutím, rozmlátím a budu to moct vylutit znova. A chybí mi ještě něco, co bych mohl opravovat. Tuhle tu modrou věc celou. Repairer. Jo, evidentně, OK. Jo, to ten barák. No. Revelio. We were just talking about you. Tady už jsem byl, zajímavý. Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself. Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Jasně, super Thank you, Mr. zasloužím. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Plenty for your perusal today. Take your time. Jak to dává menší obranu, než mám teď. Ten podařil unavailable, super. You won't be disappointed. That's a glad... Šmaria, tam tu equipit. Cloaks, robes, gesla. Mám 9, proč bych dával něco jiného? Equipe robe, ano, mám to. Aha, to nechci tu jejich. Jako tahle třeba dobrý, jo, proč ne, chápu, ale jako... A na ty mimochodem mám teda, jo, jakože třeba tady offense 15, no, na rukavice dobrý dost. Jo, tohle je prodat.
haven't said it before, it's a pleasure doing business with you. Komunky prodám na ty kašlu a na zbytek taky, jenom potřebuju tohle I zrušit. suspect you have a sharp eye for fashion. What an extraordinary introduction to Hogsmeade. I would say that we, and you in particular, have earned at least one butterbeer. Shall we head to the Three Broomsticks? Sounds like a good idea. Wonderful. Prasinek, Just ať down můžu this way then. končit. Jsem to chtěl po questu, je to nějaký nadlouho. Jo, Selgír, vím, že můžu, je mi to jedno, já to, co chci hlavně udělat, robu, tak je vzít si zpátky svou normální robu, která je lepší. Tak, nevím, jaký nový outfit prej. Ale co to je, tady mám 8 a tady 12, jo. Šup tam s tím. Na collection kašlu, tam to nemá cenu Worthy prozkoumat. items, should you be inclined. You're most welcome to peruse my shop at your leisure. Jo, figuríny se hýbou, úžasný. Revelio. Reálně to je samozřejmě fajn, do Harryho Pottera se to hodí jako... Assuming it is not too busy, you might even meet Serona, the Tam owner. ta She is a stránka. charming hostess and a powerful witch. Good one to know. Co je... Káska, aha. Stránka, já ji vidím. Dělej si srandu, že tam ještě bude něco jako... Ach jo. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who is this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Let's go. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the Three Broomsticks. It's a treat to see you, Lodgok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Serona. You be well. Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one, single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thanks for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... How timely. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Serona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. I said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The Three Broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Fast travel easy. Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter.
trolls, Ranrock, and Rookwood. What are you not telling me? I promised to tell you everything, but it's perhaps best I do that later. I think that now might be a good time to head back to the castle. Tady sticks, okay. Revelio. Tady někde musí být lístek. Já ho nevidím. Vidím, že tam lítá papír ještě. To je docela daleko. A tady je to zamčený. Okay, level 1 log sice, ale prostě alhomoru nemám, smůla. Cylindráč, stejný nebo stejný? Kam je zdrháš? I am certainly glad Sirona was there. And that she isn't intimidated by thugs like Rookwood and Harlow. I want to understand what's going on, and I hope you will tell me. But for the moment, we should return to the castle. Professor Weasley will certainly hear about the troll attack soon if she hasn't already. I don't want her to worry. Okay. Jasně, učím mě změnu zpátky, fast travel to your common room. Ty mám všechny odblokovaný, už je hustý. To tady nemám asi, ale dobře. Já tak nevím vůbec. Tady má být někde moje přímo místnost? No mě ne. Třeba do Great Hall, nevím. Aha, no mě to nepustí, OK. Tady, aha jo, takhle on se to musí přiblížit a teď tady mám ten zelený oheň. A jasně. Proto to tady mám najednou a tam ne. A jak jsem říkal, uteču mu fast travelem, no. Ach, co bude? Tohle je jako... Fakt nevím, jako zatím ta hra mně přijde jako vlastně dost dobrá, jako z hlediska gameplaye. Jakože na první dojem aspoň. Asi by mě bavila jako nebo bude mě bavit dost. Ale teda jako... trošičku pro mě problém s tím lagama a prostě celkově s načítáním a podobně, no. Challenges na to kašlu teďka, to co mě zajímá jsou questy, což je tady, quest log. Regroup with Professor Fake, OK. Což tady pro jistotu není, že jo? Už jasný. Nevím, nic to nechce. Pak vylezu a podle toho. To je jedno. Každopádně tady už to potřebuji teď ukončit a teď už je ten správný čas. Old postový pošta. Teď tady, jak to mám já vědět?
Vám ve společenské místnosti přiletěla sova. Profesor Fick. Come and see me, I discovered something in the locket we found at Gringotts. OK. To je důvod, proč mám ten quest, chápu. Jo, už mám hlavní quest, tím pádem fajn. Dobrý, každopádně to tady ukončím, víceméně první dojem jsem teda říkal, si myslím průběžně, jako vypadá to fakt skvěle, jakože grafika všechno, prostě příběh zatím, to co se mi nelíbí, tak je ten můj outfit teda, ale tak jako prostě pokud pojedu na staty, tak jako budu muset ignorovat outfit, jinak bych si musel nechat nějaký určitě základní, takže tyhle stupy, no, nevím, třeba časem najdu něco, co se mi zároveň líbí, je zároveň dobrý, ale ale read mail, a tady to jsou jí pošta, spousta nějakých narážek nebo něčeho se mi jako líbí, různé věci provedení a prostě problém jsou FPSK, který dropují úplně šíleně. Nechápu proč. Každopádně to teď je fuk. Teď potřebuju ukončit rozhodně, už to zase bude 2hodinový video podle mě, nebo už je to možná víc. Takže to musí stačit. Takže díky za sledování a uvidíme se příště u další epizody.